Ahoj, jmenuji se Honza Strouhal a srdečně vás vítám na videokanále Bushcraft School. V dnešním díle bych rád navázal na sérii padacích pastí a vrhneme se na ty složitější systémy pojistný v rámci těchto padacích pastí, kdy vlastně máte to břemeno, který vám zamáčkne kořist. Past mám tady nalíčenou, připravenou, já ji spustím a pak si ukážeme, jak se vlastně tato past vyrábí. Tak, já jsem si past znovu nastavil, abych vám na tom popsal jednotlivé části té pasti a aby jsme si řekli, jak se ta past jmenuje, a popsali ty komponenty, jak říkám, a potom si ukážeme, jak se ty komponenty vyrábí a znova, jak se ta past vlastně nastavuje. Takže, je to past, která se v češtině by se dala nazvat něco jako dělený klacek, v angličtině je to split stick. Je to kvůli tomu, že vlastně hlavní, řekněme, jak to říct? No prostě hlavní klacek, co vám drží to břemeno zvedlý, tak vlastně je dělený. Cíleně je tam vlastně zářez udělaný tak, aby se ten klacek jakoby rozpadl. Jo? Když vlastně někdo zavadí o námnadu. Takže proto split stick, protože vlastně má tady cíleně udělaný speciální zářez nebo výřez a to si ukážeme, jak se to dělá. Na tom spodním je vlastně provázek, který je vedený takhle pod tím kamenem a je namotaný takhle třeba na té šišce. Samozřejmě místo šišky můžete použít jiný klacek, a nebo ten provázek můžete třeba jenom na konci zamáčknout jiným kamenem. Někdy, když máte speciálně jakoby vybraný kámen právě třeba pro ten způsob, tak to může stačit jenom, že ten provázek jako přimáčknete, ale tam se může stát, že jakoby, jak něco zavadí o provázek, tak to jakoby proklouzne. Jo? Takže já doporučuji spíš ten provázek mít jako na něčem navázaný, ne ho jenom přimáčklej, ale fakt navázaný, aby když něco zavadí vlastně o tu námnadu na tom provázku, tak aby se díky tomu navázání to tady zaseklo o ten kámen a jako neproklouzlo to jako takhle jenom ten provázek, protože to by vlastně se nespustilo správně ta past. Takže, jak říkám, mám tady ten provázek s tou šiškou a na ten provázek se vlastně dává nějaká ta kořist, nebo respektive nějaká ta návnada, která je atraktivní pro tu kořist, na kterou cílíme. Tato past spadá do kategorie padacích pastí, kdy zase znovu používáte nějaký břemeno, který vám tu kořist potenciální zamáčkne. Nejčastěji se setkáte vlastně s kameny. Ideálně je používat plochý kameny, který mají prostě svoji váhu nějakou a jsou co nejvíc plochý, aby vám vlastně takhle zamáčkli tu kořist. Tohle je v podstatě kus břidlice, co jsem tady našel ve sem. A jsou to ideální kameny právě na tyhle ty činnosti. A to, co zbývá, je vlastně jenom jako ukázat ještě jednou, jak se to spouští. Sledujte vlastně jakoby teďkon tuhle část, co udělá ten klacek, když se zmáčkne vlastně ten provázek dolů, protože nějaký zvíře vlastně o to zavadí a žere tu potravu na tom provázku. A pak si ukážeme, jak se tyhle ty díly vyrobí. Takže sledujte tenhle ten klacek. Jo, je ta past citlivá, vlastně ten klacek se takhle rozpadne a zamáčkne ten kámen, tu potenciální kořist. Je to jednoduchá primitivní past, která se hojně využívá právě na kořist typu myší, myšice, nebo třeba nějaký třeba potkán, nebo prostě hraboš, jo, nějaký tyhle ty hlodavci. Ještě co chci říct, tak spousta lidí třeba když se jakoby zaměří na tuhle tématiku chytání do pastí a tak, nebo obecně lov, tak spousta lidí má spíš představu jakoby velký zvěře, že to je to nejefektivnější, co vám zachrání život, když jste prostě v situaci, že vám jde o život a potřebujete si lovem získat potravu. Pravda je taková, že často je pravděpodobnější, že použijete třeba víc těchto pastí a máte větší šanci na úspěch z hlediska jako chycení třeba myší a drobných živočichů, oproti tomu, když půjdete někde třeba s vyrobeným lukem hledat větší potravu typu srnky, jelena nebo prostě nějakého takového velkého zvířete.
Po případě, že budete používat velký pasti jako ty voka, abyste třeba divoký prase chytli za nohu a tak dále. Takových pasti jsou dobrý, já neříkám, že ne, nechci vůbec tady jakoby něco schazovat nebo naopak, vůbec ne, spíš jenom chci jakoby říct takovýto uvědomění, že máte větší šanci na úspěch, když uděláte třeba 15-20 takových jednoduchých pastí, tak je třeba šance, že každý den vám ty pasti donesou třeba 5 nebo i klidně 10 myší, jo, dohromady, když budete mít třeba těch 15-20 pastí. Jo, a to je ono, protože myši, ačkoliv jsou malí, tak dokážou vlastně jakoby dát tomu tělu dostatek vitaminů, minerálů, dostatek podporných látek tomu organismu vlastně z té potravy, co potřebujete. Jo. Což vám dá samozřejmě kus jelena taky, to jako v žádném případě, že by to tak nebylo, ale bavím se spíš o efektivnosti a o využití vlastně, jo. Proto tyhle ty primitivní drobné pasti jsou hojně využívané primitivními národy nebo našimi předky spíš jakoby než kdyby se hodně často chodilo na velký jako lovy velkých zvířat, jo. Takže tohle je denodenní, každodenní záležitost. Prostě ty pasti byly furt aktivní každý den de facto. Takže to je jenom k těm pastem. A teď si ukážeme, jak se to vyrábí. Takže budete potřebovat klacík, který si uspůsobíte tak, aby vlastně jeho konce vypadaly takhle, protože pak se takhle jakoby napojí. Jo? Na tom jednom si navážete provázek, a na druhé straně máte nějakou tu zástrčku vlastně, ať je to šiška, klacík, to už je na každém. Takže já to nechám zatím takhle. Výroba vlastně těchto komponentů je jednoduchá, stačí vám de facto takovýhle klacek, přičemž jediný co, tak si musíte pohlídat, jak je vlastně to vaše břemeno, v tomhle případě tento kámen, tak si musíte pohlídat, aby to bylo nějakým způsobem ten klacek, tenhle dlouhej tak, aby to břemeno bylo dost vysoko, aby nebylo prostě jenom takhle, protože to snižujete šanci na úspěch. Když bude zase moc jakoby takhle, tak je to zase jakoby moc trvá dlouho, je to moc vedlý a trvá dlouho, než to jakoby spadne. Chce to tak jako vychytat, můžete si pomoct třeba i tady přírodou, prostě co vám ten terén nabízí. Jo? Vidíte, jak jsem si to zvedl jenom tím, že jsem použil ten kámen tady, jo, oproti třeba takhle. Jo? Klidně si to můžu uspůsobit i tímhle způsobem. Je to vlastně, jak si to nastavím. Jo? Takže plus minus nějak jakoby pohlídat si takhle tu dílku. Tak, to, co potřebujete, je si vlastně udělat takzvaný řízený lom toho klacku. Jo. Takže já chci, aby byl někde plus minus na půl rozdělený. Takže někde třeba v této části, já to ukážu takhle, ať to je dobře vidět, v této části třeba si udělám první řez. Jednoduše, prostě v klidu pomalu a řežu plus minus do půlky toho klacíku, do půlky průměru toho klacíku. Jo, takže nějak tímhle způsobem. Jo. Když se na to podívám, tak v tom vlastně můžu vidět tenhle komponent, jo. A nebo když to mám jakoby vejš, jo, tak takhle, tenhle komponent, takhle, ať to jakoby odpovídá dílkám. Takže tenhle komponent, jo. A potom logicky potřebuju ten druhý řez tady pod tím, jo, když to vidíte. Takže budu řezat vlastně tady v tomhle bodě. Z druhé strany. A zase do půlky toho materiálu. Plus minus. Takže to vypadá asi nějak takhle. No a pak si to dám vlastně do ruky, jako když držíte řídítka od kola, palce doprostřed. A opatrně takhle jakoby zatlačíte na jednu stranu, opatrně na druhou a popřípadě, když to jakoby drží ještě, tak si to můžete klidně, kdo se necítí, aby si to nezlomil, nožem si to můžete doříznout. A vznikne vám vlastně tohle, takže když to tam pak takhle vrátím, tak to tam pasuje. Jo? Nožem si to můžete doladit, pilku si uklidím, to už nepotřebuju. Nožem si doladím, tak tady není potřeba, tady to je hezky rovný,
Zajímá mě ta druhá část, kdy tady je takový otřep ještě, takže jednoduše takhle doladím, tady uhnu kůru, takhle jenom pryč. Ještě tady takhle doladím a udělám takhle. Tady jsem to třeba, jako je vidět, že jsem to tady přehnal s tou pilkou, klidně stačilo míň, ale jako na funkci a to nemá vůbec jakoby vliv, jo. Tak, vemu si provázek, ten si tady osvobodím z té staré sady. No, takže to dáme sem, to je ta stará sada. Provázek, který mám tady namotaný na šišce, to si taky osvobodím. Šišku dáme pryč. Tak, mám provázek. A přes lodní smyčku, nebo přes jakýkoliv úzel, kdo třeba si nepamatuje úzly, nebo si nemůže vzpomenout, protože prostě je třeba ve stresové situaci nebo tak, nějak to tam zavažte, to je jedno. Kdo úzle zná, tak si tam zvolí svoje úzle, já třeba na tohleto používám takhle lodní smyčku. Jo, takovouhle krásnou, jednoduchou záležitost, takhle to dotáhnu. Jo, dávám to vlastně do téhle části a ještě co udělám je, že to takhle jednoduše pojistím jedním uzlíkem. Tohle můžu odříznout nebo to tam nechat, to je na každém, jakoby jak to vnímá, cítí. Klidně to tam může zůstat. Tak, pak si zvolíte místo, kde budete vlastně jakoby klást tu pas. Tak tady z vrchu vede stezka. Ty stezky samozřejmě jsou, ty, co jsou vidět, tak samozřejmě používají velký zvířata typu divokých prasat, tady u nás třeba v České republice srnky, daněk, muflon a tak dále, lišky. Ale chodí potom i jako drobný zvířátka typu právě třeba zajíc, nebo i veverky potom skáčou, a nebo i myši. Jo? Prostě je to jakási dálnice všech možných zvířátek tady, co najdete a s kterýma se můžete setkat. Takže to, že to je velká stezka, neznamená, že ji třeba nepoužívají myši. Jo? Klidně to můžete stavět i jako poblíž takovýhle stezek. Tak a já, co mě zajímá, je, že si vlastně někde v těchto místech chci, abych měl tu pást. Takže někde v těchto místech dám ten kámen a nastavím si to tak, aby ten provázek byl napnutý. Takže takhle, když si to vyměřím, tak vím, že zhruba někde v těchto místech bude ta zástrčka. Respektive třeba ten klacík nebo ta šiška. Takže šáhneme, použijeme jednoduše šišku a zase přes stejný úzel lodní smyčku si tam vlastně takhle nasadím tu šišku. Dotáhnu. A klidně zase pojistím vlastně přes úzel, aby se vlastně ten lodní nebo ta lodní smyčka, aby se neproklouzla. Někdy se stává, že loďák se proklouzne. Já třeba často používám loďák způsobem, že tam k němu přidávám takzvaný brzdový úzel nebo pojistný úzel, chcete-li. S přebytečným provázkem je škoda ho řezat, protože furt, když to rozdělám, viděli jste, že mám pěkný špagát dlouhý, takže udělám to, že to jenom takhle navážu, aby se mi to tady nikde nepletlo. Tak, nastavím si plus minus takhle tu vzdálenost. Dám si takhle, přesně jak je ta zástrčka, tak si dám ten špagátek, aby byl napnutý. Vidíte, špagátek mám napnutý. Tak, co je důležitý, spodní klacík, ten výřezovej, má na sobě provázek a vlastně touhle plochou, tou vyšší, je směrem tam k tomu kameni. Je to kvůli tomu, že já to podržím takhle rukou, že když něco zavadí, tak je potřeba, vidíte, že má tendenci ten klacek jít tam. To znamená vlastně, že se má tendenci dělit tímhle způsobem, jo? A ne obráceně, ne takhle, jo? To je důležitý, si tohle jakoby pohlídat. No a pak na to nasadíte ten druhý tímhle způsobem a jednoduše si to poladíte.
musíte si to vychytat, jenom v klidu nastavit a... Můžu si to dovolit dát i třeba sem níž, když mi to tamhle zlobí třeba na tom kameni. Tak, a je to. Jo. Takže zase vidíte, mám to nastavený, provázek je napnutý, což je v pořádku. Ta myška, když takhle prostě někde poběží, tady na tu kořist, na ten návnadový provázek dám nějakou potravu, nějaký prostě atraktivní záležitost, tak ta myška prostě skočí a bude se kolem toho oplejtat a prostě jednoduše se takhle spustí a ten kámen jí zamáčkne. Jo. Často se stává, že na ty pasti, když ji ještě znova nalíčím, tak na ty pasti vlastně ty myši, jo, vidíte, a je to v podstatě hned zpátky nalíčený. Když to všechno máte připravené, je to opravdu během pár vteřin. Často se stává, že ty myši vlastně, jak běhají kolem té pasti a jsou zvědaví, tak často vlastně skočí klidně na ten kámen, takhle, jo, nebo prostě, jo, vidíte, že já jsem o to zavadil, takhle prostě o to běhají, jo, a zkoumají to, takže často se stane, že přijdete k té pasti, je sklapla, ale nic tam není. Je to právě kvůli tomu, že ty myši prostě takhle kolem toho běhají. Jo, takže to je takhle v dnešním videu ukázka jednoduchý primitivní pasti, takzvaně padací pasti, rozdělenýho klacku jako pojistky, kdy opravdu vidíte, že je to jednoduchá záležitost, určená především na myši a drobné hlodavce, nebo obecně drobné úlovky a drobnou kořist. Takže to je vlastně jakoby takhle a ještě bych chtěl říct, že určitě těmito videí nepodporu někoho, aby šel lovit do pastí, ale je to čistě o zachování těchto starých znalostí a dovedností našich předků, aby pořád vlastně byly naživu. Protože přece jenom tyhle ty dovednosti vám můžou v jistých situacích zachránit život. Já se s vámi rozloučím, chci vám moc krát poděkovat za pozornost a těším se brzo u dalšího videa. Naschledanou.